První cvičení je točení ve směru hodinových ručiček. A aby se nám nemotala hlava, tak zaměříme naši pozornost na klouby nebo třeba na prostředníček nebo na prsteníček. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Vydržíme se ještě chvíli dívat na stejný bod. A když cítíme, že už se nám hlava ustává, tak můžeme chvíli setrvat v tom pocitu. Při druhém cyklu se můžeme podepřít mírně rukama. A když půjdeme nahoru, tak se nadechneme a dolů výdech. Nádech. Raz, výdech, dolů. Nádech. Dva, výdech. Nádech a výdech. Hlava jde vždycky před začátkem k hrudníku. Nádech. Čtyři a výdech. Nádech a výdech. Pět. Nádech a výdech. Šest. Nádech. Sedm a výdech. Opět se chvíli uvolníme. Zůstaneme s pocitem. Co se aktuálně odehrává v našem těle. A pokud jsme dostatečně odpočinutí, můžeme přejít na třetí cvik. Podepřeme se rukama a jdeme do záklonu, nádech a výdech. Jedna. A výdech. Dva. Nádech. A výdech. Tři. Nádech. A výdech. Čtyři. Pět. Šest.
7. Odpočinem se v pozici dítěte. Čtvrtý cvik. Ruce vedle boku. Uděláme takový L-ko. Nohy mírně rozkročíme. A s nádechem půjdeme do stolu. Nádech. Pánek co nejvíš. Chvíli tedy vydržíme. Raz. A výdech. Dva. Nádech. A výdech. Nádech. Tři. A výdech. Krk hrudníku. Nádech. Čtyři. A výdech. Nádech. A výdech. Můžeme se vždycky srovnat ramena, zatlačit na ně dolů. Pět. Šest. Výdech. Nádech. Sedm. A výdech. A poslední, pátý cvik. Začneme s psem s hlavou dolů. Nádech. A výdech. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Nádech. A výdech. Šest. Sedm. A opět si odpočineme. Pozici dítěte.
Tak tohle bylo pět Tibetanů, který se dají cvičit každý den ráno. Jsou to vlastně cviky, které nám pomáhají protáhnout tělo a hlavně naší páteř. Protože se říká, že naše vitálnost života, jak žijeme, jak si užíváme život, je spojen s páteří. Proto třeba v józe při pozdravu slunci nebo při pěti Tibetanů se vlastně soustředíme na to protahování té páteře. Na začátku je dobrý začít s menším číslem, třeba s pěti opakováníma nebo se sedmi, jako jsme zkusili dneska, a postupně se můžete dostat až k 21 opakování. A tam se říká, že pak už nemá cenu zvyšovat počet opakování, že 21 je vlastně ten maximální benefit, který ze cvičení můžete získat.